Bude paní učitelka hodná? Co se všechno budeme učit? Jaké budeme dostávat domácí úkoly? A co se dělá o přestávkách? Malým předškolákům se hlavou honí spousta nejrůznějších otázek. Odpovědi na některé z nich dostanou už při zápisu do první třídy, kdy si poprvé zblízka mohou školní lavice osahat. Desítky zvídavých dětí zamířily začátkem února k zápisu i do základní školy v Tvrdonicích. Hlava, ramena, kolena, páce, oči, uši, pusa, nos. Takže asi kolem 40 dětí by mělo přijít k zápisu, ale vždycky jsou teda nějaké odklady, takže všichni do školy nenastoupí. A co se týká tady těch základních věcí, tak paní učitelky si pro ně připravili takové stanoviště, aby to pro ně bylo zajímavější, kde budou dostávat razítka za každý splněný úkol. A ty jednotlivé úkoly vlastně jsou koncipované tak, aby jsme si zrovnou zjistili, vlastně, jak ty děti jsou tedy do té školy připravené, to znamená barvy, tvary základní, aby poznali, pravá, levá ruka. Některé děti přicházejí k zápisu do první třídy a nejen, že se umí podepsat, ale zvládají například už i takové věci, jakými jsou jednoduché počty nebo dokonce čtení. Nemusí to ale nutně znamenat výhodu. Jako my vyloženě nechceme, aby děti už takové věci v podstatě uměly, protože to se učí ve škole, učí se písmenka, učí se základní věci, takže správně by neměl umět žádné písmenka, neměl by umět počítat, všechno by se měl naučit ve škole. Takže měl by umět správně nakreslit třeba postavu, vědět, že postava má i krk, že to není žádný hlavonožec, že má 5 prstů, měl by umět počítat bez toho sčítání, odčítání, ale spočítat si třeba prsty na ruce, vědět barvičky a hlavně základní sebeobslužnost. To znamená, měl by se umět obléct, najíst. A co tady třeba toto zvířátko spadá na Amerika? Znáš? To je jelen. Ano, znáš pohádky o slupíčkovi, že? No a třeba tady to rozdavé zvířátko na moře, na stromě? Bebe. A co všechno na děti u zápisu do první třídy v Tvrdonické základní škole čekalo? Rozhodně se nemuseli obávat, že by na ně paní učitelky vyrukovali s porcí náročných úkolů. Vše se zkrátka neslo v duchu známého rčení škola hrou tak, aby se budoucí prvňáčci mohli na několika stanovištích s novým prostředím detailně seznámit. Tak třeba konkrétně tady v mojí třídě zkoušíme věci, které se budou děti učit vlastně v prvouce, takže poznávání přírody, zvířátek a zkoušíme, jestli děti ovládají pravolevou orientaci. Potom na dalších stanovištích třeba se zkouší nějaké jazykové schopnosti, jestli správně mluví, takové ty řečové dovednosti, nějakou básničku, písničku říkají děti. Na dalším stanovišti zkouší nějaké matematické představy, lehké počítání, geometrické tvary, barvy, pak se tam zkouší nebo se maluje v jedné třídě postava lidská a také se zkouší, jestli děti poznají, co je třeba první, poslední v řadě, co je před, co je za, co je dole, nahoře, takže i tato orientace. Dej si ruku na pravé rameno. No, dej si ruku na pravé rameno. No, ano, to je pravé rameno, výborně, učíš tak to. Kuba řekl, ukaž mi pravé očičko, pravé oko. Co můžu říct, tak jako tady, když jsem zkoušela tu pravolevou orientaci, tak myslím, že nebyly potíže, to jsem teda velice mile překvapená. A co se týká znalosti přírody zvířátek, tak to si myslím, že děti taky hodně ovládají. A nejenom to, spousta malých předškoláků nechtěla ponechat nic náhodě a na první vážnější seznámení se školní třídou se pořádně připravila. Sněhuláček panáček má na hlavě plecháček, místo očí uhlíky, a až dolů knoflíky. Chodí, chodí bos, má červený nos. Děti si sice u zápisu teprve osahly školní atmosféru, do začátku nového školního roku je taky ještě docela daleko, některé se už ale mohou chlubit dokonce i aktovkou. Je na ní mokolka, je tle modla, je vybalvená, nejde má třeba bílou balvu a ty jak se takhle dělá, tak to má stelný a jak se takhle bezdí, tak to je šíbený. K zápisu do první třídy přišlo nakonec 41 dětí. 4 předškoláci se omluvili a přijdou v náhradním termínu. Takže doufáme, že nebude takový nával odkladu, že to zvládneme a budou 2 krásné třídy.